Co si obvykle dáváte v kavárně? Já kávu piju až odpoledne nebo v podvečer. To já mám takové zvláštní zvyky, že alkohol piju odpoledne a v podvečer, kouřím až večer a kávu si dávám po 16:00 odpolední. Takže je-li to přes den, jako třeba teď dopoledne, tak si dávám vždycky čaj, černý čaj, pokud možno Darjeeling, ten nejlépe voní. Jaká je vaše nejoblíbenější kavárna? V Praze je taková spousta kaváren, že říct, která je nejlepší a nejzajímavější, je opravdu problém, ale moje asi nejoblíbenější v poslední době je Café Colore na rohu Palackého a Jukmanovy ulice. Má atmosféru, potkávám tam spoustu přátel, zvykl jsem se tam chodit, no a navíc to mám blízko, já bydlím tady na Můstku, kousek vedle. Jaký typ kávy je váš nejoblíbenější? Tak rozhodně nikdy nepiju Turka. To je ta káva s tím blátičkem dole, s tím logrem, protože na to mám příšernou vzpomínku. Když tady byl na návštěvě španělský král Juan Carlos a královna Sofie, tak jsme je poslali, aby viděli taky něco jiného než Prahu, do Litomyšle. A tehdy byl v Litomyšli starosta takový enfant terrible, hrozné číslo. A ten při procházce městem najednou chytil krále pod křídlo, otevřel dveře největšího pajzlu, u Černého orla se tomto jmenuje, hrozná putika, a zavlekl krále do této hospody. Bez pochyby se vsadil s kamarády, že přitáhne mezi štamgasty jeho veličenstvo. Tak král se usadil, ochranka samozřejmě v těsu, jo, protokol taky. A co si může dát, on tak si dal pivo, lehce se napil a potom dal ochutnat svým dvořanům. Královna, co si může dát dáma, tak si dala kávu. Mně přinesli takovou sklenici s černou vodou, královna vzala tu lžičku a najednou cítila, že to dole nějak drhne. Začala tak jako to věc, teďka nazvedla to blátičko, takhle to spadlo dolů a řekla, já jsem ale chtěla kávu. Ona to nikdy v životě neviděla přirozeně. Takzvaný Turek, což je česká káva, je opravdu naše specialita a to fakt nemusím. Takže piju doma takové to, tu filtrovanou kávu nebo kávu z nějakého kávovaru, já k tomu nepřikládám moc velkou váhu, a v restauraci piju nejraději latte, protože se tak u něj sedí dlouho, je to takový trošku nápoj pro příjemné posezení. Není to ristretto, které do sebe kopnete a musíte udělat. Jaká je historie kaváren? Kavárny mají dlouhou tradici, sahají až do 17. století. V podstatě bychom mohli začít v roce 1683, kdy v září u Vídně byla poražena turecká vojska Evženem Savojským a Janem Sobieským. Když tehdy potom vítězná vojska dobila to turecké ležení, tak tam našli veliké žoky s takovými zelenými bobulemi. Zajatci vypověděli, že když se ty bobule upraží a rozemelou a přelí horkou vodou, že z nich vzniká opojný nápoj. No a káva byla na světě. V roce 1836 bylo ve Vídni už 88 kaváren. První kavárna v Praze byla založena v roce 1714. Arménský obchodník Deodatus Damajan založil v dnešním hotelu u Třípštrosů vedle Karlova mostu na Malostranské straně první pražskou kavárnu. On vlastně už předtím tu kávu prodával, ale prodávali tak, že běhal po ulici a na hlavě nosil tác, ve kterém byla konvice s horkou vodou a ten kávový prášek, ten vždycky slil a na ulici nabízel hostům. Takže první kamenná kavárna vlastně v interiéru vznikla až v tom roce 1714. Jak byste si představila takovou ideální kavárnu? Kavárna musí být příjemné místo. Kavárna není určena k tomu, že si dám kávu a odcházím. Kavárna je často kultovní místo. V kavárně člověk může trávit nekonečné hodiny a personál nesmí dávat na jeho netrpělivost. V kavárně si obvykle nemusíme rezervovat místa, kavárny vždycky bývají trošku vzdušné a volnější než restaurace v době oběda. V kavárně si vybereme vždycky samostatný stolek, není možné přisednout k někomu, kdo už tam sedí. Respektujeme tu osobní zónu, která v kavárně je zvlášť důležitá. V kavárně můžeme udělat i to, co jinak je v restauraci nepřípustné. To znamená, můžeme si třeba odložit plášť a přehodit si ho přes sousední židli. V restauraci bychom si ho museli pověsit někam, tam se odkládají svršky. V kavárně si můžeme dát třeba jenom kávu, nebo jenom kávu a zákusek a sedět u toho, což v restauraci také nepřipadá úvahu, třeba 2 hodiny. V kavárně můžeme tak říkají
číst u jídla. Zatímco, když si dáte řízek a budete číst noviny, tak po vás všichni budou koukat. Když to, když si dáme zákusek a kafičko, můžeme číst noviny, můžeme pracovat na notebooku, můžeme si tady udělat pohodlí. A v kavárně se počítá s tím, že budeme sedět dlouho, trávit tam celé hodiny, debatovat s přáteli. Kavárny vždycky byly místem přátelského setkávání, intelektuálních debat. V 19. století byla nejproslulejší pražská kavárna u Komárků v Ungeltu a říkalo se, že kdyby u Komárků spadl strop, tak je veta po českém národě. Celá jeho duchovní elita seděla pochopitelně každý den u Komárků. V současné době si myslíte, že furt ta kultura je zastoupena, jestli producent tvoří, jestli tam scházejí ty umělci? Já si vzpomínám, a to jsem nežil v 19. století, si vzpomínám, že v době mého dospívání a mládí byly kavárny, kde se opravdu debatovali dlouho do noci. Probírali se tam politické záležitosti, debatovalo se o umění, debatovalo se o smyslu života. Řešili jsme všechny ty nesmírně závažné problémy, které lidé třeba kolem těch 20 potřebují řešit. Že oni vědí, jak ten svět by měl vypadat. Jenom prostě to v té kavárně musí všechno důkladně probrat. Nejsem si jist, jestli dneska to stále ještě takhle probíhá. V Praze byla spousta významných kaváren za první republiky, Louvre nebo Union. Unionka na rohu Perštína a Národní třídy byla proslulá intelektuálská kavárna. Tam se scházeli všichni umělci, spisovatelé. Potom byl ten dům zbořen, Unionka zmizela a ten prostor pro intelektuální debaty také. Dneska neznám takovou kavárnu, nicméně to je možná můj handicap, že už nemám tolik času chodit po kavárnách, vysedávat tam s přáteli a debatovat o smyslu života. To už u mě ani, to už je dávno vyjasněné.